Where's this creature come from? Jak se tady tohle stvoření objevilo? Odkud pochází? Well, he lived in snow and ice and cold. Vidíme ho ve sněhu, v ledu. Because he's got this long hair. Má dlouhou srst. And they make him a totally different animal, the mastodons. A vlastně je to popis mastodonta. Now we're going to talk tonight about fossils they call the tertiary level. Dnes se budeme dívat a soustředíme se na zkameněliny, které nacházíme v třetích horách. Just after the Cretaceous. Je to vlastně těsně nad tou oblastí křídy. So if the story is right, then everything was underwater here. Jestli tedy náš dosavadní popis byl správný, a tak křída znamenala, že všechno až do té doby bylo pod vodou. And the living creatures here and some of the fossils are post-catastrophe, because the catastrophe ended here at the Cretaceous. Tady končila katastrofa na vrcholu té křídy a v té další vrstvě bychom měli nacházet ty zvířata, která přežila tu katastrofu nebo zemřela těsně po katastrofě. All right, let's have a look at this. Podívejme se. Here you have a fossil of a horse. Máme tady zkamenělinu a gazelle, antilopy, gazely, koně. A carnivore. Máme tady také šelmu, masožravce. All of them together. A překvapivě jsou všechny dohromady. That's very strange. Není to zvláštní. This comes from the British Museum. Je to kousek, který vystaven v Britském muzeu. They say they were washed together by torrential floods. A that says popis je takový, že byly vlastně na to místo jedno nahnány díky povodní, prudkým přívalům vody. But there was no flood. Ale přesto často slýcháme, že nebyla žádná potopa. There it says in the British Museum. Ale ten nápis v Britském muzeu k tomuhle exponátu říká, že and it says they must have been buried quickly. A musely být pohřbeny také ty všechny organismy velmi rychle. We don't only find few like that, we find lots like that. A najdeme mnoho takovýchto skamenělin. Now, if you go into those upper layers, this is what you find. A když jdeme do těch horních vrstev, to je to, co často nacházíme. The layer is full of bone fragments. Nacházíme vrstvy se spoustou úlomků kostí. Broken bones. Polámané kosti. So some of these animals must have been churned in water and broken apart. Takže ta zvířata musela být díky tím úžasným vírům polámána na kousky. Must have been very violent. Bylo to tedy něco se spoustou energie. We find nothing like that today. Dnes nic takového nenacházíme. Then you find whole fossil graveyards with just thousands of fossils. A v určitých místech nacházíme celé hřbitovy z kamenělin. Tisíce. Mixed up. A všechny jsou smíchány dohromady. Is that chance fossilization over millions of years? Můžeme se na to dívat jako na proces tvorby z kamenělin po miliony let? No, this is catastrophism. Jednoznačně odpověď je, muselo to být díky katastrofě. Where do all these animals come from? Kde se ta zvířata vlastně objevila? This is a horrible picture. Tady to je velice nepříjemný, drastický obrázek. This was the Bangladesh flood disaster. Popisuje povodeň v Bangladeši. And here you can see exactly something like that. There are animals and even a human lying there, all lying together. A vidíme vlastně, jak všechna ta zvířata, dokonce i lidé, po té potopě leží všichni dohromady na jednom místě. They all drowned. Všichni utonuli. And look at these, they're all blown up because mammals blow up. A vidíme, že některá ta zvířata se nafoukla a plavou v té vodě. So if these were covered again, a kdyby došlo k tomu, že vlastně tyhle ty nánosy by byly pokryty znova další vrstvou, you would have a fossil graveyard. Pak bychom se dostali k situaci, že bychom viděli vlastně hřbitov z kamenělin. Now, why are most of the mammals found in the top layer?
proč je většina těch savců nacházena v těch vrchních vrstvách. We do find mammals in the lower layers too. Také je nacházíme i někde v nižších vrstvách. But why so many in the top layers? Ale proč jich je tolik právě v té nejvrchnější vrstvě? Because dead mammals in water float. A důvod je, že mrtví savci po smrti ve vodě plavou. And birds float. A ptáci se utopí. So these mammals must have been, if they survived in the water, they would have remained the living ones. Tato zvířata vlastně zůstala tady ve vodě, plavala, vidíme tu příklady tuleňů, lachtanů. But in a violent flood you would expect many of these to die in the flood too. Ale přesto, že jsou to dobří plavci, u nějaké katastrofické potopy bychom očekávali, že také oni zahynou při té Now katastrofě. mammals are a bit of a problem. A savci jsou trochu problém. Because you get marine mammals and you get terrestrial mammals. A máme vlastně dva druhy, máme jak mořské, tak suchozemské savce. Now it takes a lot of gymnastics to get a marine mammal to evolve out of a land mammal. A veme to mnoho duševní gymnastiky si představit, jak vlastně se mohli vyvinout mořští savci z těch, kteří žili na souši. Without leaving a trace in the fossil record. Bez toho, že bychom nacházeli jakoukoliv stopu ve zkameninách tohoto procesu. We'll talk about that in a O moment. tom budeme mluvit. So here you have all these beautiful marine mammals. Budeme se dívat teď na kytovce. Look at them. These all evolved from land creatures. A představa je taková, že se kytovci vyvinuli ze savců, kteří žili na souši. That walked on 4 legs. Původně kráčeli neohrabaně na 4 končetinách. Interesting. Zajímavé. You get giant mammals like this. Obrovští savci jako tito. These are the baleen whales. Je to typ velryby. Now, where do they come from? Jak se tu vlastně tedy vzali? Well, the scientists in the textbooks will put very confidently these ancestral links. A v učebnicích často nacházíme přesnou tabulku, jak se vyvíjely velryby. Unless it comes to the bottom, they'll say hypothetical. A úplně dole je kostra hypotetického mezičlánku. So there's a hypothetical mesonychid skeleton. Je to kostra hypotetického předchůdce kytovců velryb. Please note, he's got 4 legs. He's a land mammal. Mají 4 nohy, jsou to přeci suchozemští savci. He's got a normal tail. Mají ocas, mají kostru. Well, then he probably changed it to something like this, like Ambulocetus. A postupně vlastně dochází k proměně. Oh, and then he changed it to something like this, like a Rhodocetus. Nahoře vidíme to radhoceta. And then he changed into something like this, like a modern toothed whale. A nakonec vlastně ten popis je o tom, že ty končetiny se zmenšovaly, až se nakonec proměnily v ploutve. And you look at it and you say, very impressive. To je přece úžasný obrázek. Except of course this one doesn't exist because it's hypothetical. Tenhle dole neexistuje, to je hypotetický obraz. And what about these? Ale co třeba ty další nad ním? How good are they? Here's another one, that's the possible ancestor. Tady je popis dalšího možného předchůdce. His name is Pachycetus. Který se jmenuje Pachycetus. Isn't it interesting that they give him the name Cetus? A jeho jméno končí Cetus. What does cetacean mean? What is that? Co to znamená? That's a whale. Excuse me, does that thing look like a whale? Připomíná vám velrybu. And where did they get this creature from? Odkud se vzalo tohle zvíře? This whole animal has been reconstructed from a jaw and small pieces of skull fragments. Not this whole thing, just one jaw and a little piece here and a little piece there. A celý ten obraz toho zvířete byl rekonstruován
z kousku čelisti a pár kousků lebky. There's no whole fossil at all. Čili nenašli žádnou celou skamenilinu tohohle zvířete. So where's it come out of? Kde se tedy objevil? V našich představách. All right. This is what he swam like. Getting quite cute there. Ambulocetus. Čili tady je stejný popis vlastně v okamžiku, kdy tento ambulocetus, ta představa je změna vlastně končetin na ploutve. Sometimes they use this one as a prefossil. They call it Basilosaurus. Basilosaurus byl podobný hadovi a také se předpokládá, že mohl být předchůdce kytovců. Didn't look like a whale at all. It looked more like a serpent-like creature. A rozhodně nevypadá příliš moc podobně velrybě. But you need mega imagination from the small pieces that they have to get something like that. A potřebujete skutečně velkou představivost, abyste z malého kousku, který byl nalezen, si vytvořili celý obraz toho zvířete. So these creatures don't exist except in the mind of the scientist. Čili tato zvířata vlastně neexistují, kromě představy v mozku některých lidí. You know that Charles Darwin thought that the whales evolved from the bear. A představa Darwina byla o tom, že medvědi byli vlastně předchůdci velryb. Why? Z jakého důvodu? Because the bear likes to swim. Pozoroval, že medvědi rádi plavou. Or maybe something like a hippopotamus. A pak se z nich postupně vytvoří mezičlánek. Have you seen the tail of a bear and the tail of a hippopotamus? Viděli jste někdy rozdíl mezi toho, jak vypadá ocas medvěda? What's the tail of a hippopotamus like? Jak vypadá, ano, ten přechodný článek byl medvěd, hroch, kytovci, velryba, jak vypadá ocas hrocha? It's a tiny little thing that Zoologické jsme viděli, že je velice malý. and that evolved into the magnificent tail of a whale. A postupně se vyvinul v úžasnou vlastně ploutev ocasní velryby. Without leaving one trace in the fossil record. Bez toho, aniž bychom našli jediný důkaz ve skamenělinách, že k tomu došlo. So from a bear to something like this. Čili chceme jít od medvěda k něčemu, co vidíme na obrázku kryby. You need a lot of imagination. Potřebujeme velkou představu. Let's go to a special fossil bed. Podívejme se na speciální naleziště skamenělin. This research was done by Geoscience Research Institute. Ten výzkum byl udělán Institutem pro výzkum země z Loma Lindy. And it's the Pisco Formation in Peru. Je to formace, která se nachází v Peru. And there it lies along the coast of Peru. To naleziště na pobřeží Peru. And this is what you find there. A tady je to, co v ní nachází. You find fossils of baleen whales. Nacházíme tam speciální velryby s kosticemi. And that's fascinating. These are big animals. Jsou to obrovská zvířata. And how many fossil whales are there? A kolik těch skamenělých velryb tam nacházíme? Each one of these dots is a whale. A na tom grafu každý ten bod, který tam vidíte, je jedna velryba. And please note that the red dots are complete whales. A ty červené body znamenají zachované kompletní zvíře. And the black dots are incomplete whales. A ty černé body představují zvíře, které nebylo dochováno kompletně, pouze částečně. And it lies in layers like this, so they're buried in layers. Nacházíme v určitých vrstvách. Now, what does it look like when a whale dies today? Jak to vypadá, když velryba zemře dnes? Here you have whales washed up on the coastline. Tady je důkaz toho, jak to vypadá. Je to velryba, která se dostala na pobřeží. And very quickly they disarticulate. Look, they lie there in there. Hundreds of little bones. A všimněte si, že celá ta kostra se velice rychle rozpadne na jednotlivé díly, kousky. So any whale today
disarticulates very quickly. Čili celý ten skelet velryby dneska se velice rychle rozpojí, rozruší. When they lie at the bottom of the water, když umřou vlastně ve vodě, like there are whale carcasses on the sea floor když of the dopadnou, Santa Catalina Basin of California, když dopadnou tedy na dno moře, oceánu, very quickly they disarticulate. The bones break apart. také i tam, jak stejně jako na souši, celý ten skelet se velmi rychle rozpojí, rozdělí na jednotlivé. And there are of course animals like sharks and things which take pieces away. A samozřejmě žraloci si pochutnají na tom mase. So let's go to the fossil whales. A podívejme se na skamenilé velryby. Yeah, they're all like, there's one, here's one. Na tomto snímku jich vidíme několik. Absolutely perfect. Naprosto perfektních, to tělo není rozloženo na jednotlivé kousky. Some of them are absolutely complete. Některé z nich jsou dokonce naprosto kompletní. So what must have happened to them? Co se jim tedy muselo stát? They must have been buried in a turbidite. Museli být vlastně rychle pohřbeny v turbiditech, jak jsme o tom mluvili. Can you see something else that's interesting? A něco dalšího je zajímavé? What else do you see? Co dalšího vidíte? Thank you, thank you. Všechny stejným směrem. What is this? This is catastrophism on a scale like we cannot even imagine. Čili je to důkaz katastrofy takového rozsahu, že si ani nedovedeme vysvětlit a představit. Not even the tsunami did something like A that. ani tsunami by neudělalo takovou katastrofu. Now, this is the baleen. These are the plates in the whale, in the mouth. Tady je ta velrybí kostice na obrázku. And 5 specimens with their baleen plates were still found. A bylo jich nalezeno 5 takových příkladů. There's a baleen plate. Tady vidíte detail. It's made of keratin. It's like your fingernails and like your hair. Same stuff. Je to ze stejného materiálu, jako jsou naše nehty nebo vlasy. And it cannot last millions and millions of A years. samozřejmě takový materiál, keratin, je to stavební bílkovina, ta nevydrží dlouho, ta nemůže vydržet miliony let. Unless it's absolutely covered and preserved. Like Jedině, že by byla okamžitě přikryta a tím způsobem zachována. look at these baleen plates, still absolutely perfect in the fossils. Podívejme se na ten jejich výskyt, jak jsou úžasně zachovány. So this catastrophe hit animals on land as well as some in the water. To, co je zajímavé, že tato katastrofa postihla jak suchozemské, tak mořské živočichy a pohřbilé. Here you can see the baleen, it's still in immaculate condition. A řada těch částí je zachována v úžasném stavu. Which proves that it must have been very rapid burial. Což dokazuje, že museli být pohřbena velmi rychle. You can imagine the scale of a catastrophe to bury all those hundreds of whales in one shot. Dovedeme si představit rozsah katastrofy, která pohřbila třeba stovky velryb naraz v jednom okamžiku. Now you don't only find whales there, My tam nenacházíme pouze velryby. you find fish debris in layers. Nacházíme tam vlastně vrstvy dalších ryb. So that means it was more than one mud flow, Čili like I showed in the first lecture. bylo tam nepochybně několik vlastně proudů bahna, které postupně tu oblast pokrývaly. So when the ocean floors lifted up, many of the marine creatures were also destroyed. Tím, jak vlastně pracovalo dno oceánu a moří, díky těm přesunům zemin, mnoho vlastně mořských živočichů bylo pohřbeno. Anybody who would just want to think in that direction must see that it's catastrophe. Pokud chceme otevřeně pozorovat ty nálezy, musíme připustit, že to byla katastrofa. So the large number of individuals with mandibles and vertebrates still articulated indicates that they reached the sea floor and were buried. Boom! Čili ty části vlastně, které
by plavaly, tak by se velmi rychle rozkládaly. Ta tafonomie znamená, že se studuje, jak rychle se rozkládají odumřelé organismy. There's no other explanation. A není žádné nevysvětlení tohohle. So did whales arise from the land creatures? Otázka je, jestli tedy velryby pocházejí ze suchozemských živočichů. The anatomy is vastly different. Oni jsou přeci naprosto rozdílní. But not only the anatomy, the entire physiology is vastly different. A nejen anatomie kytovců, ale i fyziologie je naprosto odlišná od suchozemských živočichů. And there's not a trace of such a mega change in the fossil record. A v těch záznamech z kamenělinách nacházíme žádný důkaz tomu, že by k těmhle změnám mělo dojít. Except those few fossils of wishful thinking. S výjimkou několika z kamenělin, které si přejeme najít a které bychom rádi našli. So the first whale found in the fossil record is a what? První velryba, která byla nalezena ve kamenělinách, je co? It's a whale. Je to velryba. Oops, I forgot this one. Let's go back. Tady máme zajímavý indikátor, je to list. In the fossil record. V fosilním záznamu. But it's a Persian ironwood leaf. Je to strom, list určitého stromu. These trees don't grow in Europe. This one was found in Europe. A ty stromy v současnosti v Evropě nerostou, přesto tahle skamenělý list byl v Evropě nalezen. So this tells us that in this area it was still warm. A to nám říká, že vlastně v té době muselo být v Evropě poměrně teplo. And these are some of the magnificent mammal fossils that we found. This is a bat. A tohle to je vlastně určitý úžasný netopír, který byl zachován ve skamenělí. These creatures were all much bigger than present day forms. Byly mnohem větší, než ji nacházíme v současnosti. Now here's another amazing creature, the bat. Podíváme se tedy na skamenělinu. No intermediate fossil between a mouse and a bat. Nenacházíme žádnou přechodnou skamenělinu mezi myší a netopírem. When it's found in the fossil record, it's a bat, it's a bat, it's a bat. Jestliže ho najdeme ve skamenělině, je to opravdový poctivý netopír. Yet when you look in the textbooks, you'll see all these wonderful creatures. Ale když se podíváme do učebnic, často tam nacházíme tady ta roztodivná zvířata. And we're told the world was very different. A často čteme o tom, že svět byl v té době velmi rozdílný. And we're talking 50, maybe 60 million years. A mluvíme o časovém horizontu 50-60 milionů let. Please note that this is the mastodon. Podívejme se na tohohle mastodonta. The mammoth, so it's a huge creature. Mamut, obrovské stvoření. That is a bison. A tady je bizon pod ním. And here you have all kinds of interesting creatures like saber-toothed tigers. A máme tady další zajímavá stvoření. Vzpomínáte si na šavlozubého tygra. And the extinct giant sloth. A tady je další vyhynuté, úžasné velké zvíře. You know what a sloth is? Jo. This lazy animal that climbs like that. Vyhynulý lenochod. I watch him smile and I know he didn't do it right. All right. So that was a very different world, so they say. Říkají nám, že ten svět předtím byl naprosto odlišný než dnes. This is a tar pit. Tady to je vlastně díra naplněná tchérem, něčím jako zbytky ropy. Dehet asfalta. I stood here and I waited. Stál jsem u té díry plné dechtu asfaltu a čekal jsem. And I waited. A čekal jsem. And then, oops, when the bubble came up, I photographed it. A čekal jsem, dokud se z hlubiny neobjevila bublina a pak jsem si ji vyfotil. People must think I'm totally mad.
Říkali si, tady nějaký hlupák si fotí dehet a je jezírko. There's method in my madness. Ale ta moje zvláštnost má své specifické metody. This is supposed to be millions of years old. Tady ta díra naplněná rechtem, asfaltem, se předpokládá, že je miliony let stará. But the bubbles are still rising. Ale překvapivě bubliny jdou pořád nahoru. That means that the rotting process is still taking place and producing gas. Odkud se ty bubliny berou? Díky tomu, že se tam ten organický materiál dál rozkládá, a čili tam musí být ještě organické zbytky. Please, if it's millions of years old, the Coca-Cola should be flat long ago. Kdyby to bylo skutečně miliony let, všechny ten materiál by byl dávno rozložen. So the tar is being pushed to the top. Čili ten asfalt dehet byl vypuzen nahoru. And it's still bubbling. A pořád vidíme bubliny plynu. That means the gas is still trapped down there. Což znamená, že ten plyn pořád je uchován tam dole v podloží. But this gas supposedly should have escaped long ago. Ale předpokládali bychom, že tenhle plyn už dávno musel uniknout na povrch. But it didn't. Ale on neunikl. Now the same you find when you drill for oil. A to samé nacházíme, když se hledá nové naleziště ropy. Why does it do that? Vidíme vlastně tady obrovský výron toho. Why does it do that? Proč je tam takový velký tlak? Because the rotting produced the gas bubble. Právě proto, že vlastně rozklad těch organických zbytků produkuje plyn. But the rock is porous. Ale my přeci víme, že horniny jsou porezní. So the gas should be gone long ago if it's millions of years old. Jestli ten materiál je starý miliony let, pak už by přeci ten plyn přes porezní horniny už dávno musel uniknout. So it cannot be older than just a few thousand years. Čili nemůže to být starší formace než několik tisíc let. Now it's very interesting that some creatures get trapped in this tar. A je zajímavé, že některé ta zvířata byla zachycena v tom dechtu asfaltu. Especially because it looked like a lake. Protože vypadá to jako jezero. And so the creatures went to supposedly drink and they get trapped. Přišli se napít a chytli se tam. And as they sink, they cry in terror. A jak se potápěli, tak samozřejmě křičeli o pomoc. And this attracts carnivores. A to samozřejmě jejich hřev přilákal šelmy. So the textbook shows the saber-toothed tiger. A vidíme, jak hřev toho mamuta přilákal šavlozubého tygra, který se jen pochutnával. Of course, it sinks then too. Ale jak se žral, tak se potopil taky. So this is what you take out of the tar pit. A tohle to je, co vidíme zobrazení. What is that? Co to je? It's an elephant. Je to slon. It's just big. Jenom je to velký slon. And because it's a fossil, they make it something else. Ale protože to je zkamenělina, tak z něj bylo uděláno něco jiného. But all the animals were bigger than they are now. Ale my už víme, že všechny ta zvířata v minulosti byly větší, než jsou dnes. So we haven't had evolution, we've had devolution. Čili můžeme říct, že my nemáme vývoj, ale naopak degradaci. There they're digging up a giant sloth. Tam vykopávají obrovskou díru. This creature must have lived millions of years ago. A předpokládá se, že tato zvířata žila před miliony let. A few years ago, před několika lety, some scientists went to South America. Několik vědců jelo do Jižní Ameriky. And they came past the hacienda, the farm. A šli kolem chaty. And there, on 2 sticks, was a huge skin at the entrance to this farmer's house. A ten farmář, který tam bydlel, měl na tyčích obrovskou kůži. And so they thought, what is that? We've never seen a creature like that. A ti vědci se optali, z jakého zvířete si takovou velkou kůži sebral. So they went and knocked. A zajímalo je to, tak tam zaťukali, ptali se. And he says, oh, come, I'll show you. A on říkal, pojďte se mnou, já vám ukážu. And he took them to a cave. A vzal je do jeskyně. And there were dead
giant sloths. A tam našli právě tyhle ty tyhle ty zvířata. Mrtva. How old were they, do you think, if their skin was still good? Jak musela být stará, nebo jak dlouho předtím zemřela, když ta jejich kůže byla pořád použití? You find the same in Australia. Stejný rys nacházíme i v Austrálii. You find giant kangaroos with the skin still on. Najdeme tam vlastně obří klokany, kteří pořád na sobě mají This isn't millions of years ago. Oni přeci nemohou být miliony let staré. So this giant sloth wasn't around too long ago. Čili představa je taková, že toto zvíře nemohlo vyhnout před miliony let. This fossil is a bison. Tohle to je zkamenělina bizona. Now if a normal bison is this big, normální bizon má asi takový. let's say its horns are about this big. Then these bisons were that big. Rozměr lebky toho zkamenělého bizona byl mnohonásobně větší. Progress or digression? Je to tedy pokrok nebo naopak degradace? There's a giant bison. Tady vidíme toho obrovského bizona. This is how they take it out of the tar. Oni ho vzali z tohoto místa nálezu. And here's the saber-toothed tiger. Tady je ten známý šavlozubý tygr. But do they tell you that they find every single kind with long teeth and with very short teeth? Řekli vám, že našli tato zvířata jak s velice dlouhými, tak s krátkými zuby. No, they'll put that one in the textbook. A do učebnic dali pouze toho s těmi dlouhými zuby. They don't give you the whole range. Nedali tam celý ten rozsah rozměrů, s jak velkými zuby byly tyto tygři nalezeni. That's cheating. To je podvod. That's like putting only the St. Bernard and leaving out everything down to the Chihuahua. Čili to je jako kdybychom ukázali jenom Bernardína a řekli už žádný menší psy neexistují, neexistuje žádná malá Chihuahua. So this was not some strange creature, this was the natural variation in the gene pool then. Čili můj pohled je takový, že to nebylo žádné zvláštní stvoření, byla to rozmanitost, která nacházíme u každého druhu. So don't miss tomorrow's lecture because we're going to talk about that. Zítra, tak to nezmeškejte. It looks nice, eh? To vypadá hezky. There's a modern tiger. Tady je moderní tygr. There's a saber-toothed tiger. Tady je ten zkamenělý. And out of the tar pits comes everything from smaller than this to that. Čili jiný rozdíl, který vidíme, je ve velikosti. That's what they call the dire wolf. This big. Tady to by měl být nějaký vlk. Now, suddenly these mastodons and all these creatures get found in ice. To, co je překvapivé, že dneska nacházíme mamuty, mastodonty zachyceny v ledu. And so we are told that millions of years ago there were ice ages. A bylo nám říkáno, že před miliony let byly období doby ledové. And they will tell you how long were these ice ages. A taky nám bylo říkáno, jak dlouho trvaly ty doby ledové. Hundreds of thousands of years. Stovky tisíc let. Because when they drill out an ice core, like here, a když dělají průzkum toho ledu a dívají se, jak silný je ten led, they count these rings, a počítají ty jednotlivé úseky, and they will tell you that the ice core is hundreds of thousands of years old. A z toho počítají, jak dlouho ta doba ledová si trvala podle výšky té ledové krusty. Why? Because you make each one of those rings, you make a year. Oni předpokládají, že každý ten kroužek v tom ledu je jeden rok. After the Second World War, po druhé světové válce, that was in the 1950s, kolem roku 1950, 3 aircraft flew over Greenland. 3 letadla letěly nad Grónskem. And there was a problem, and so they had to make an emergency landing. Měli nějaký technický problém a museli udělat nouzové přistání. When was that? 1950s. Bylo to kolem roku 1950. So now we are 50 years later.
55 years later. Zhruba o 50-60 let později. Those planes had to be abandoned. They were left there. Oni opustili ty letadla, ty tam zůstala. And a few years ago, they wanted to dig them up to take them to a museum. Take them apart and take them to a Před pár museum. lety se rozhodli, že ta letadla najdou a dají je do muzea. And these planes were very deep under the ice. A překvapivě zjistili, že ta letadla z roku 1950 jsou velice hluboko ukryta v ledu. And when they dug them out, A když se k ním dostali the rings above them a počítali ty kruhy nad nima, could be counted in the thousands. mohli jich napočítat tisíce. So these are not year rings, they're event rings. Snowstorm, windstorm. Čili ty kruhy, které se obvykle používají k počítání, neodpoví letům, ale odpovídají třeba nějakým bouřím událostem během toho roku. They used to say that glaciation and deglaciation takes hundreds of thousands of years. Slyšeli jsme, že jak tvorba ledovců, tak i jejich tání vyžaduje velice dlouhou dobu, stovky tisíc let. This is the biggest glacier in the world. This is Athabasca Glacier. Tady vám ukazuji největší ledovec na světě. And there you can go and walk on it. Můžete se na něm procházet. It's very dangerous. Je to nebezpečné díky těm trhlinám. Because if you fall into one of these, you'll land under the ice and you'll never be found again. A když byste do ní spadli, tak byste propadli pod led a už by vás nikdo nikdy nenašel. And look at this. Všimněte si tohodle. These are the signposts of where the glacier was, all the way down there A máme in tam the last years. časové údaje v letech, které ukazují, jak ten ledovec postupně ustupuje, jak mizí. So now instead of thinking hundreds of thousands of years, A nyní tedy vidíme díky tání ledovců, že se nejedná o stovky tisíc let. some of them are thinking 600 years. A často vidíme, že stačí několik tisíc let. See, 6 so it tisíc depends let. how you look at the data. Všechno záleží na tom, jakou časovou škálu přijímáme, jak se na to díváme. But there's no doubt that huge glaciers covered the Earth. Ale není žádná pochybnost o tom, že obrovské ledovce pokrývaly naši planetu. This is a nice glacial valley because it's got this nice U shape. Tohle je vlastně údolí, které bylo vytvořeno obrovským ledovcem, má takovýhle krásný tvar písmene. It's a glacial lake. Ledovcové jezero. And these were all formed by glaciers. A všechny tyhle formace byly tvořeny ledovci. Now, why this ice and snow all of a sudden if we saw that the fossils tell us that it was warm? Jak je to možné, že tady máme důkazy o sněhu a o ledu, když ty skameněly naopak ukazují, že na Zemi bylo teplo? Well, it appears that the planet was hit by meteors. A vysvětlení je o tom, že naši planetu zasáhly meteority. And this must be after the water catastrophe because all of these hits are on top. A muselo to být až po té katastrofě potopy, protože všechny ty nálezy nacházíme úplně na vrcholu. So you have the great meteor impact here in Arizona. Na řadě místě na Zemi kouli nacházíme ty obrovské krátery po dopadu meteoritu. There's some houses down there. Vidíme tam dokonce nějaké domy tam dole. And there you can see them too. Tady vidíte také ty domy, které jsou na dně toho kráteru. And you have all of these massive craters along Africa. Nacházíme také masivní krátery v Africe. The whole of Siberia is an impact crater. Známý je ten dopad kráter na Sibiři. So when the planet was struck by these, když planeta byla zasažena těmi obrovskými meteority, it must have released massive volcanism. Co způsobilo to vlastně masivní erupci sopek, obrovskou vulkanickou činnost to vyvolalo. There is no adequate theory to explain recurrent ice ages. Není žádná teorie, která by vlastně vysvětlovala nějakým jiným způsobem opakování ledových dob. The thermodynamics are very complicated. Mají velice komplikovaný termodynamiku toho procesu. For example, the colder it gets, například čím chladněji, the colder it gets, čím je chladněji, the less evaporation.
to způsobí méně odpařování. The less evaporation, the less rain. Méně odpařování znamená méně deště. So you cannot conceive of a glacier just keeping on growing. Čili my tímhle způsobem nemůžeme vysvětlit, jak by ten ledovec pořád narůstal. So there are many theories to try and explain it. Čili je mnoho teorií, jak vysvětlit ten růst ledovců. But to explain one with volcanism is very easy. Ale vysvětlit vznik ledovců pomocí vulkanismu je velmi jednoduché. Here's all this dust going into the air. Vidíme tady ten obrovský sopečný prach, který jde do atmosféry. And when you look at the surface of the earth, there's plenty of evidence of recent mega volcanism. A na mnoha místech země nacházíme mnoho důvodů a důkazů o nedávném vulkanické činnosti. One volcano, Mount St. Helens, Tady opět se vracíme k sopce svaté Heleny. reduced the world's temperature A ten její výbuch vlastně snížil teplotu na celé planetě. by almost 1 degree centigrade. Skoro o 1 stupeň. One volcano, Krakatoa, A další vulkán známý Krakatoa reduced the world's temperature by 4 degrees centigrade. díky tomu sopečnému prachu teplota na Zemi klesla o 4 stupně. You see, the dust shields the sun. Je to zřejmé, protože ten sopečný prach odsloní slunce That's one volcano. a to byl vliv pouze jednoho velkého vulkánu. Now, what would you say if 80,000 volcanoes went off at the same time? A jaký důsledek by mělo, kdyby 80 000 sopek naraz mělo erupci? Then the world would have been instantly cold. Důsledek by byl, že celá planeta by byla téměř instantně velice chladná. But where would it be warm? A jak by se ohřála? Only along the ocean. A jediné místo, kde by vlastně zůstala rozumná teplota, by bylo vlastně na pobřeží oceánu. Because the ocean temperature wouldn't drop so quickly. Protože oceán má obrovskou teplnou kapacitu a udržoval by si svoji teplotu. That's exactly what we find. A to je přesně to, co nacházíme. So the glaciers came, let's say, right across Siberia. Velké ledovce byly tvořeny přes celou Sibiř. But the mastodons and the animals all lived still along the coast, even in the north. Ale mastodonti a ostatní zvířata žila blízko pobřeží. Yeah, you have all these volcanoes in the ring of fire. Tady je takzvaný vlastně kruh ohně a ty jedna sopka vedle druhé na tohle území. You have all the volcanoes in the Mid-Atlantic Ridge. Máme spoustu vulkánů v Atlantiku na tom hřbetu. Here's an interesting place called Burning Mountain Nature Reserve. Tady je zajímavý národní park, který můžeme nazvat Park Hořící hory. In Australia. Je v Austrálii. Where you have a coal bed that's burning. Je to díky tomu, že je tam vlastně obrovská uhelná sloj, která hoří. And they say it's been burning for about 5,000 years. A tohle se odehrává už 5000 let. That fits beautifully into the time frame. A to velice dobře hodí do časové škály po potopě. Here you can see the ground becomes hot and becomes lava. Díky tomu, že ta hora hoří ze spoda, vlastně ten povrch země je velice horký, vytváří tam láva. And then it sinks where it's burnt away. A řada vlastně těch stromů je tam poškozena tím žárem, padá dolů. And here is hot ash. Tady vidíme horký prach. And here, in this hot area, this is a place where the kangaroos urinate. A tady je to horké místo, kam chodí močit klokani, hned se to odpařuje. And this is where the kangaroos sat. You can see their spurs here. A tady vidíme vlastně zbytky v tom prachu po zadečku klokanů, kteří tam seděli. The sulfur gases come out of the cracks. A z těch trhlin vycházejí sirné plyny. So you better hold your nose because it stinks. Je tam hrozný smrad. And so there was all this volcanism. Čili
obrovských území země byl velká vulkanická činnost. So it was cold, but along the coast it was still very bearable. Díky tomu prachu skoro celá země byla chladná, kromě pobřežních oblastí. Where do we find that today? Kde to nacházíme nyní? Scotland. Ve Skotsku. Scotland is cold. Skotská pevnina je chladná. But along the coast it's tropical because the Gulf Stream comes down and it's warm. Ale díky golfskému proudu vlastně to pobřeží je velice teplé. Now how did these creatures get frozen? Jak mohlo zmrznout v ledu takovéhle obrovské zvíře? During this cold spell, they would be fine along the coast. Přeci řekli jsme si, během té chladné periody oni by byli v pořádku, našli by si teplé místa na pobřeží. And then something happened. Ale pak se něco odehrálo. The cloud disappeared. Ty mraky zmizely. And over a period, the climate changed again warmer again. Díky tomu, že zmizel vlastně ten sopečný prach z atmosféry, země se začala zase And then over this period of a few hundred years, the ice started melting. A díky tomu všechny ty ledovce začínaly tát. And as it melted more and more. A díky stoupající teplotě tály rychleji a rychleji. It then went into the rapid melt phase, like we have in the glaciers today. A díky tomu se vytvořila vlastně obrovská přívalová vlna, jak jsme také viděli z toho Islandu. And this is fresh water. Je to vlastně sladkovodní. And it flows down into the sea. Proud sladké vody z ledovce roztálého, který se žene k oceánu. And it lies on top. A je na povrchu. It's on top. The water lies on top. Because it's fresh water and it has a lower density than seawater. Přimíšení, ta sladká voda díky nižší hustotě zůstává na povrchu, i když je And then comes the night. A přichází noc. And the temperature drops. Teplota se snižuje. And what does that water on top do? Co udělá ta voda na povrchu? Freezes. Zamrzne. You find mastodons frozen. Najdeme zmrzlé mamuty. You find beavers frozen. Najdeme tam you find squirrels frozen. Najdeme tam veverky, zamrzlé bobry, řadu zvířat. It's not just these, there's lots of animals that are frozen. Nejsou tam tedy jenom ta obrovská zvířata, ale řada malých zvířat, která je zachycena v ledu. But science put the time frame at millions of years ago. Ale řada lidí vlastně to dává do časové škály, která je vzdálená miliony let. But then a problem came. Ale tady přichází problém. When you dig these creatures up today, když vlastně se dostaneme ke zkamenělání těch zvířat dnes, and you dig them up out of the ice, a vysekáme z ledu, their stomachs are full. Zjistíme, že mají plný žaludek. So there must have been lots of food along these coastal areas. Čili vychází nám z toho, že ta pobřežní oblast jim dávala dostatek potravy. But they are still meat. A mají vlastně to po vytažení z ledu je to pořád dobré maso. They still feed it to the dogs. Krmí tím masem svoje psy. Even people have eaten it. A také lidi to okusili, jak to maso chutná. They get diarrhea, but they eat it. Pak měli průjem, ale zkoušeli to. Question. Otázka. How many millions years is it old if you can still eat it? Jak staré muselo být to maso, když je pořád poživatelné? There's a little fetus. Tohle to je vlastně plod. He's still perfect. Perfektní. What is that? Co to je? That's just an elephant. Je to plod malého elefanta. But it had hair. Ale má srst. Well, we'll talk tomorrow about genetic variation, then you'll start Zítra understanding. budeme mluvit o genetických variacích. Now, did they live 40, 50, 60 million years ago? Žili skutečně před 60, 70 miliony let. That's what science said. To je to, co obvykle slýcháme. And man evolved, according to science, when? A kdy se vyvinul člověk? Kdy k tomu došlo? 3 to 4 million years ago.
Představa je, že to bylo před 3-4 miliony let. And modern man, 1.5 million. A moderní muž, moderní člověk před 1,5 milionu let. So these were long extinct before them. Čili tato zvířata vyhynula dávno předtím, než se objevil první člověk. And then they found spears in them. Ale problém je v tom, že v nich pak našli vlastně ty šípy. So they quickly had to change the story. Museli rychle změnit celý popis. And so they showed man hunting. A ukázali vlastně lidi, kteří honí mamuty. And he's hunting the mastodon. Kteří loví mastodonty. What did they do with the time frame of the mastodon? A kde se tu vzal člověk v době mastodontu? What did they have to do? Co museli They udělat? had two choices. Měli dvě možnosti. Either they take man down 40 million years, Buď to vzít člověka, jeho počátek zpátky do období před 40 miliony let, or they bring the mastodon up 40 million years. nebo mastodonta omladit a posunout ho o 40 milionů. Which was the better choice? Because after all, we are brand new. Co byla lepší možnost? My lidé jsme relativně velmi noví. And then they found these cave drawings in France. A pak našli zajímavé kresby v jeskyni ve Francii. So it seems as if man could draw and he wasn't too stupid because look, that's a mastodon. A je to obraz mastodonta zjevně nakreslený člověkem. Can you see there's a problem with the time frames? Čili zjevně je tu problém s časovou osou. And then we evolved. A tady je otázka, jak vlastně se vyvinul člověk, odkud pocházíme. Where did we come from? Odkud pocházíme? What does science say? Do they say we come from the apes? Co říká věda? No, they don't. Říkají, že pocházíme z opic? Ne, to neříkají. Science never says we come from the apes. Vědci nikdy neříkají, že pocházíme z opic. That's a popular notion. Tohle to je takové populární učení. So how did we evolve from this stage to this stage? Jak jsme se tedy vyvinuli v této sekvenci, kterou vidíme? Well, let's have a look here. Podívejme se na to. Every few years, Time magazine comes out with How Man Began. A ten populární časopis Time každou chvíli, každých pár let přichází s novým článkem, kde se vzal člověk, odkud jsme. And just in case the next generation forgets, they come out with a new one, How Man Began. A pro další generaci vyrobí další článek, abychom to nezapomněli. And in a few months you'll see another one which says, How Man Began. A za pár měsíců se objeví stejný článek s tímto titulkem. And who likes to help them with this? National Geographic. A National Geographic se také touhle oblasti hodně zabývá. Do you know that National Geographic goes out to photograph every single primitive tribe they come across? Víte, že ti skvělí fotografové z National Geographicu jezdí a fotí si všechny příslušníky primitivních kmenů, kdekoliv je najdou. And some of these tribes play the fool with them. A řada těch primitivních kmenů z nich dělá hlupáky. They act all primitive and go, a sválně před fotografy předstírají, že jsou primitivní, poskakují tam. Well, I want you to look at this. Podívejme se na tohle. What do you see when you look at this picture? Co vidíte na tomhle obrázku? What's that? Co to je? That's a wound. To je zranění. So what's the picture here? Co to je za obrázek? That's the picture, right? Primitive, pathetic. That's the picture. To je obrázek primitivních bojujících. Is it like that? Je to tak? It's like the dinosaurs, right? All right, now science doesn't say we come from the apes. Věda tedy neříká, že pocházíme z opic. Science says we come from this creature here, which is the tree shrew. Věda říká, že pocházíme z tohohle zvířete, které vidíte vlevo dole. Why can't they say we come from the apes? Proč nemohou říct, že pocházíme z opic? Because the apes and man are contemporaneous. They're there at the same time. Důvod je velmi prostý, protože opice a lidé žili ve stejné době, tak nemůže pocházet člověk z opice. So again, they will make a
morphological sequence, and they'll put them in a sequence that comes out of where? Out of the mind. You're right. Čili stejně udělají tu morfologickou sekvenci od malého k velkému a představí nám obraz vývoje člověka. Now you must understand that even the fossil hominids that have been found A i předchůdci člověka, kteří byli nalezeni, are all found when man is already there. A co je podstatné, že všechny ty skameněliny byly nalezeny z doby, kdy člověk tady už vlastně byl. So the best they can do is put together a sequence like they think it happened. A to nejlepší, co tedy můžou udělat z těch nálezů, je, že dají dohromady nějakou sekvenci, jak k tomu vývoji mohlo dojít. But they all agreed that it must have been something like this where it all started. A muselo být nějaké místo, kde to všechno začalo. But the eyes are on the side. Ale ty oči byly hodně na straně. And so the eyes eventually evolved to the front. A nakonec se vývojem oči posunuly dopředu. They say that helps for triangulation. To pomáhá pro přesné zaměření. So that you can judge your distance in a jump. Pak můžete dobře odhadnout vzdálenost, než někam skočíte. Although he jumps perfectly to this day. Ale tohle zvíře skáče perfektně až do dneška. So there's no selective advantage in this whatsoever. Čili ten posud očí nepředstavuje žádnou výhodu. But by moving the eyes to the front, the brain could get bigger. Ale když posuneme oči dopředu, důsledkem toho je, že ten mozek se stane větší. And our ancestors lived in trees. A naši předchůdci žili údajně na stromech. And their arms are as long as their legs. A jejich ruce byly stejně dlouhé jako nohy. And then they evolved further. A pak se vyvíjeli dále. And today we've got all of these. Notice that they're all there at the same time. A my tady nacházíme vlastně sekvenci v řadě. And these lines over here are what? A tyhle ty linie dole, ten strom, purely hypothetical. Je naprosto hypotetický obraz. All right. Here we've got some more creatures. A máme tady další stvoření. And this is how they think it happened, but they're all there at the same time. Takováhle představa, že došlo k vývoji tímhle způsobem, ale všechna ta stvoření žila ve stejný čas. Now obviously one that looks like the gibbon, tady to je gibbon, isn't too close to us. Ten nám není moc blízký, co říkáte. Because he's got a long snoot. Yeah. Right? His long snoot. Má dlouhý čuma. Now that one, the snoot is a little bit flatter. Tenhle ten už je to trochu lepší. But now you're talking. A tady it's becoming more like us, you see? Tady už se dostáváme ke stvořením, které by nám mohly být bližší. He already looks like a philosopher. Máme pěčího filozofa. Where's this sequence coming from? Odkud ta sekvence pochází? Out of the fossils? Ze skamenělin? Out of the mind? Ne, pouze z představ. All right, so these must be much closer relatives. A tohle už musí být naši mnohem bližší příbuzní. So they say, you share 96% of the genes with a chimpanzee. A oni říkají, my přeci sdílíme 99% genové sekvence se šimpanzí. Which proves that you come from the chimpanzee. Což dokazuje, že pocházíme ze šimpanzů. Did you know that you share 95% of the genes of a mouse? Ale co už neříkají, že my máme společného s myší 95% genů. Which proves that you come from a mouse. A znamená to, že pocházíme z myši. And did you know that you share 76% of the genes? A my sdílíme 76% našeho genetického materiálu. With a banana. S banánem. Which proves that you come from a banana. Ze 3/4 jsme z banánu. These arguments are really, let's give it the right word, pathetic. Často slyšíme tyto podivné argumenty. Because creatures have the same enzyme systems and the same metabolic enzyme systems. Therefore, all creatures have very similar genes.
Zvířata a stvoření mají velmi podobný genetický materiál z toho důvodu, že mají stejný metabolismus, stejné enzymy, proto jsou si genově podobní. And these genes that have been analyzed are the structural genes. A řada těch genů, která byla analyzována, jsou strukturní geny. But it's the controlling genes that determine the tune. Ale to, co je podstatné, je vlastně kontrola zapínání a vypínání těch genů, které zaručují ten konečný výsledek. All pianos look the same. Všechny vlastně ty zvířata vypadají podobně. All pianos Jo, look the všechny same. piana vypadají stejně. They have the same keys. Mají stejnou klávesnici. It depends how you play them, what tune comes out. Záleží na tom, kdo na něm hraje. So don't be impressed by 96% of the genes. Není to nějak přesvědčivé, společných 96% genů v tomhle. Here are your ancestors. Tady jsou naši předchůdci. And look, they've just killed an antelope. Právě zabili antilopu. Now, what was their diet before? Co jedli předtím? They lived in trees. What was their diet? Když žili na stromech, co jedli? They ate their ancestor, the banana. Jedli své předchůdce banány. Yes. Ano. So they're carnivorous, right? Cannibals. Je to kanibal. So the climate changes. Klima se změnilo. The trees start disappearing. Stromy zmizely. So they come down from the trees. Proto stromy nebyly, museli slést na zem. And they walk in the plains. A chodili po těch pláních. No banana trees. Žádný banány. So they get hold of a club A začali or a stone, and they clobber this animal to death. A udělali si nástroje, kterým ubili tu antilopu. That's a massive dietary change. To je velice pozoruhodná změna ve výživě. And why did they start walking upright? A proč začali chodit vzpřímeně? Well, the grass grew very long. Je to z důvodu, že tráva byla hodně vysoká. No, I'm not even joking. I'm not making this up. This is science. Dělám si legraci, takhle je to popisováno. So they got onto their hind legs to be able to see over the grass. Tráva vyrostla, museli se postavit, aby viděli dál. And so they developed an upright gait. A proto vyvinuli vlastně vzpřímenou chůzi a pozici. Now, do you know what? That's Lamarckism. That's not even Darwinism. Tahle ta představa ale je typická pro učení Lamarcka, to dokonce ani není darwinismus. That is so stupid that you cannot believe it. Je to tak naivní, že je těžké tomu uvěřit. Here's the difference. Tady je rozdíl. Do birds fly because they have wings, or do they have wings because they fly? Létají ptáci, protože mají křídla, nebo mají křídla, protože létají? The answer is they fly because they have wings. A odpověď je, oni létají, protože mají křídla. Right? Otherwise, they would have to want to develop wings, and if they flap their arms long enough, eventually they'd get wings. Není to přece tak, že původně měli ruce a tak dlouho jimi mávali, že si jim nakonec vyvinuli křídla. That's what Lamarck thought. Takhle si to představil Lamarck. So an animal that gets on its hind legs to see better zvíře, které ze 4 končetin se postavilo na 2 na zadní, aby vidělo lépe, is like a bird je jako pták, that doesn't fly because it has wings, but has wings because it flies. Jako pták, který vlastně si postupně vyvíjí křídla a potom může létat. So it's not even in their theory correct. Tato teorie už je opuštěna. Now, did these ancestors exist? Existovali tito předchůdci? They're very enthusiastic about this. This was Nebraska man. This is how they drew Nebraska man. Tady je popis člověka z Nebrasky. And the whole fossil, the whole reconstruction was based on one tooth. A rekonstrukce tohoto člověka pochází pouze z jediného zubu. Which turned out to be a pig's tooth. A nakonec se ukázalo, že to není zub předchůdce, ale prasat. And so Nebraska man disappeared. A tenhle ten člověk z Nebrasky byl tedy díky tomu opuštěn. And then someone made a hoax. A je tu další podfuk. And he constructed pull-down man. A vytvořil vlastně takovéhle zbytky
předchůdce staré. And so they were all excited. We've got an intermediary fast. Všichni byli nadšení, že jsme konečně našli And they discovered it was a fake. A zase se zjistilo, že to byl podvrh. So Piltdown man went away. Bylo další hledání. Now there are only two theories in the world left. Existují pouze dvě teorie v současnosti o předchůdcích The one is the out of Africa theory. Jedna pochází z Afriky, where our ancestor here lived in Africa. Kde předchůdce člověka pochází z Afriky, žil v Africe. And we find all these skulls in Africa. A všechny tyhle lebky byly nalezeny v Africe. And this is the so-called out of Africa theory, and here we come. A tady je popis toho, vlastně původ člověka pochází z Afriky a takhle postupně. So that's how we were distributed. Takhle jsme byli postupně rozšířeni po planetě. Now not everybody agrees with this. Ne všichni souhlasí s touhle africkou teorií. So this is the so-called multi-regional hypothesis. Další představa je tedy multiregionální hypotéza. Where it sort of happens at the same time everywhere. Odehrálo se to tedy na mnoha místech současně. I like this one because in the textbook, look, it comes from Ararat. A mám rád tenhle obrázek, protože to vypadá, jako kdybychom všichni pocházeli z Araratu. And so the migrations were rather like this and like that than coming out of Africa. A ta migrace tedy nebyla z Afriky, ale z toho místa v Ázii bylo rozšíření do Evropy, do Afriky. But the scientists like the out of Africa theory. Ale většina vědců dnes má ráda tu teorii, že pocházíme z Afriky. Why? Because Africa is so primitive, you see. Důvod je, Afrika je primitivní. So there are two regions, one here in the Horn of Africa and one there in the south of Africa. Nacházíme dvě oblasti, které jsou bohaté vlastně na nálezy těch hominidů, na lebky. And here are the fossils. A tady vlastně jsou obrázky těch z kameně. If you look at this one over here, když se podíváme na toho, the only thing that was found is that little piece and that little piece. The rest is all reconstruction. Našli vlastně z té lebky vpravo dole pouze dva malé úlomky, všechno ostatní bylo rekonstruováno. This is all reconstruction. Tohle všechno bylo vytvořeno. Well, let's look at the main role players. Leakey was first. Podívejme se na ty hlavní hráče v této oblasti. Hlavním známým byl pan Leakey. And there were these footprints in Olduvai Gorge. V té olduvajské rokli našel tyhle ty stopy. So he said he must have walked upright. Proto vlastně ten předchůdce už musel chodit zpříjmeně. They find remains of human huts, so there were humans already. Who says it was he who walked upright? Ale našli také tam v té oblasti zbytky nějakých chatrčí lidských, ale on tvrdil, tady ty stopy jsou z našich předchůdců. Because an ape has an offset toe, like a thumb. Protože opice klade prsty na nohu jiným způsobem, ona má palec hodně vytočený. And these don't have offset toes. A tady ty stopy, tam nebyl nalezen ten vytočený palec. Every single fossil ever found is either 100% ape, ale při bližším studiu zjistil, že všechny ty lebky, které našli, jsou buď to 100% opice, or it's 100% hominid. nebo 100% lidské. But if he has a big brow ridge, then he must be very old and primitive. Ale našli tam vlastně velké nadnicové oblouky a říkali si, to musel být nějaký primitivní člověk nebo předchůdce člověka. Do you know that old people get brow ridges? Ale my to přeci víme, že staří lidé často mají velké nadocnicové oblouky. That's why we old people get handsomer as we get older. A proto my starší vypadáme lépe, jak stárneme. And if you got very old, how big would the ridges be? These are the parts that still grow. A představte si, kdybychom se dožili hodně vysokého věku, jak vystoupalé by byly ty nadocnicové. And in some races, they grow faster than in other races. A v některých rasách ten růst je velice pozoruhodný. So this has nothing to do with primitive, it could be simply age. Čili tady to, co je pozorováno na této lebce, neznamená nic primitivního, může to znamenat čistě věk. Now you've got to do some real gymnastics to get the whole anatomy to change from walking on fours to walking upright. A pak si musíme udělat takové mentální cvičení, kdy postupně
ze čtyřkočetě na 2 a postupně zpříjmená chůze. So let's go back to Olduvai. Půjdeme zpátky do té olduvajské rokle. That's the most famous skull. It's in the Kenya Museum. Tohle to je ta nejznámější lebka, kterou najdeme v muzeu. But the skull is 100% ape. Ale můj názor je, že je to ze 100% opice. They call it Australopithecus. Pithecus means ape. Oni ji nazývají vlastně tak ten. Now this man is Johansson. Tohle je muž jménem Johansson. And he found the other famous fossil. A on našel další velice zajímavou a známou fosíli. There she is. Tady je. Her name is Lucy. Jmenuje se Lucy. She's probably the most famous fossil. Je to zřejmě dnes nejznámější zkamenělina. And in the British Museum, is Lucy more closely related to humans than to other Australopithecines? A v britském muzeu je vystavená otázka, jestli Lucy je blíže k člověku než ostatní australopithekové. Let me make that simple. Udělejme to jednoduché. Is she more closely related to humans than to apes? Dělá na vás dojem, že je blížší opicím nebo lidem? This question is still unanswered. A tato otázka je stále nezodpovězená. Now excuse me, if it's unanswered, why is she walking upright like a human? Promiňte, ale jestli nezodpovězená, proč tedy je tady nakreslené a kráčí rovně jako člověk? Alright, so there she is, busy with all she's doing. Tady nacházíme, podívejme se, čím se zabývá. So from this little piece of bones you get picking up stones and working with wood and making fires. That's an incredible piece of bone. Z malého nálezu úlomku kosti můžete tvořit celý takovýhle obraz, co dělá, čím se zabývá. And there's a fossil. Tady je zkamenělina. The head is 100% ape. Ta lebka, ta hlava vlastně je 100% opičí. Everything is 100% ape. Je to vlastně ze 100% nález pochází z opice. But Johansson says maybe the hip is twisted. Ale Johansson říká, no, ona to nemusí být tak úplně opice, protože ten kloub už je trošku posunut. So maybe it shouldn't look like that. Možná, že to nevypadá takhle. If we twist it, well then she could walk upright. Když ji trochu posuneme, už nebude chodit po 4, ale po 2. But if we leave it like that, she walked like an ape. A když ji necháme takhle, jak ji nalezl, tak bude chodit tak, jak chodí opice. But there's nothing to compare it with. So let's leave it like it is. She's Ale an ape. nemáme to s čím srovnat. The only other evidence they have is the arm length to leg length ratio. A další věc, kterou studovali, byl poměr délky rukou a nohou. Now in an ape, it's a 1-to-1 ratio. U opice je to 1:1. And in a human, it's a 1-to-0.75 ratio. U člověka je to vlastně rozdílné, je to 1:0,7. That means that the arm of a human is not as long as the leg. U lidí samozřejmě délka rukou je kratší než délka nohou. But in an ape, they're the same length. U opic je to úplně stejné. There are so many pieces missing that you cannot work out the ratio. Ale je tam tolik vlastně úlomků tam schází, že my přesně se nemůžeme vyjádřit poměru délky rukou a nohou. And I have a beautiful example to prove them wrong. A mám také nádherný příklad dokázat, že se mýlí. Here he is. To jsem já. I have very long arms. Já mám hrozně dlouhé ruce. So I must be an ape because I have almost a 1-to-1 arm to leg ratio. Já mám poměr 1:1, asi jsem opičák. Let me take you to the other side. Podívejme se do další oblasti. That's in Sterkfontein, that's in southern Africa. Podíváme se do Jižní Afriky. Here's the cave. Je tam opět jeskyně. This is the famous Professor Broom who is studying the skull. Je to profesor, který pracoval v této oblasti. And down into the caves we go. Půjdeme do té jeskyně. And they're very nice. Je to nádherná jeskyně. And there you have some bone fragments. A tady nacházíme úlomky kostí. Yes. And this is my friend, Francois. Tohle to je můj přítel François. And that's my wife, who I see very seldom, except on this photograph. A tady to je moje žena, vidím ji velmi málo, tak ji aspoň vidím teď na fotce.
So here are the bone fragments. Tady vidíme tedy fragmenty kostí. Now they're not lying in layers like they form. Neleží ve vrstvách tak, jak byly formovány. These were all washed in. There it says they were washed in. Byly vlastně splaveny vodou na to jedno místo. And there are many bones of many different creatures. Here they all are. A díky tomu nacházíme na tom jednom místě úlomky z celé řady zvířat. There's the Robert Broom Museum. Je tam dokonce i muzeum. And this is his famous skeleton. A tohle to je jeho velice slavná kostra nebo lebka. This is the Taung child. Vlastně jmenuje se lebka dítěte Taung. Look at that nice expression there. Má hezký výraz. And then they found in 1997 a foot. Excitement, they found a foot. A to, co bylo úžasné, že v roce 1997 našli vlastně malou nohu a tisk také. And they called it Littlefoot. A nazývali to malá And it stopa. became world news. A udělali z toho celosvětovou novinku. And recently they found a toe and they got so excited. A našli tam také vlastně prsty a byli z toho velice nadšení. And here is the Littlefoot femur. A tady vidíme ten otisk. And Ta kost té malé nohy. what kind of foot was it? Jaká to byla noha? Ape. Analýza ukázala, že to bylo opice. So all of them are 100% ape or 100% human. Čili ta analýza těch nálezů ukazuje, že to byly buď to 100% opice nebo 100% And lidé. some scientists say this is nothing other than a pygmy chimp. A vlastně my z toho nemůžeme dělat žádný závěr. Look how they put these fossils together from just those few pieces of bone. Tady vidíme tu kreativitu, jak z malých úlomků kosti jsou schopni vytvořit vlastně celou tu lebku přesně. You can tell easily whether it's an ape or whether it's a hominid, human. That's human, that's ape. If it's U-shaped, if it's V-shaped, it's human. A z anatomie můžeme velmi snadno rozeznat, jestli se jedná o opičí nebo o lidské zbytky. And then they'll put the hips out and they'll show you how the hip evolved from narrow to us humans. Why? A často oni poskládají pak ty vlastně klouby vedle sebe a ta spojení ukazují, jak se vyvinula postupně opice v člověka. Any gynecologist can tell you that I can arrange even the humans today from narrow to wide. A každý gynekolog vám řekne, který studuje pánev každý den, jak může vlastně najít ženy s malou a s velkou pánví a může dát celou řadu. The next step is to get to Neanderthal man. A další stupeň je známý neandertálec. He's still very stupid, can you see? Všimněte si, vypadá pořád přihlouple. Did you know that his brain capacity was 100 cc's bigger than ours? Ale to, co je zajímavé, jeho kapacita mozku byla o 100 cm krychlových větší než naše. And where they get the skeletons from? Kde ho našli, neandertálského muže? Out of graves, their burial sites. Našli ho na hřbitově, pohřbeného v zemi. Even with flowers fossilized in them. A dokonce v tom hrobě našli vlastně i skamenělé květiny. This is not evolution. To není žádná evoluce. These are human beings. Jsou to vlastně skameněliny lidí. Then why does he look so ugly? Proč tenhle vypadá tak ohavně? Because they take the type fossil is an old man. Protože oni vlastně vytvořili z té lebky starého ohavného muže. Who had arthritis and bone deformities. Našli vlastně zbytky, které vykazovaly artritidu a deformaci kosti. They don't put the normal ones, they put this old man there. Oni nevycházejí s těmi normálními nálezy, vždycky, když najdou něco speciálního. But you might as well put him in a suit. Ale můžete ho dát do obleku. Now what is that? Co je toto? That's an aborigine. Je to aborigin, obyvatel Austrálie. What are the brow ridges like? Jak vypadají jeho nadočincové oblouky? Did you know that you could get a license to hunt them as late as 1940? Až do roku 1940 jste mohli dostat dokonce licenci, abyste je lovili. Isn't that sick?
Není to úplně nemocný přístup. And today some of them are professors in the university. A někteří z nich jsou v současné době profesoři na australských univerzitách. So here is an interesting moral question that we'll have to look at. These are 100% human. There is nothing primitive about their brain capacity. Jsou to 100% vlastně lidé a není nic primitivního na jejich mozkové kapacitě. So how do they get all this stuff? Jak tedy vznikl ten evoluční pohled? So let's see, evolution comes to life. Ano, evoluce přichází na světlo. So now they use forensic science. Použili vlastně analytiku stopových prvků. They take a little piece of bone. Vzali malý úlomek kosti. And then they build the whole skull off it. A vytvořili z toho vlastně celou lebku. That's not forensics. Ale to nemá nic společného s vědou. In the forensics you have the whole skull, then you can reconstruct the face. Ten poctivý vědecký přístup je o tom, že máte řadu úlomků a z těch vytvoříte tedy tu původní. Remember how they took one tooth and got Nebraska man who turned out to be a pig? Vzpomeňte si, jak z jednoho zubu vytvořili lebku toho nebraského muže. Then they put the flesh on. Pak na to počítačovi dávají maso. Then they put the skin on. A pak pokožku. And from that one little piece of bone they get even the shape of the hair. A dokonce z toho malého úlomku kosti vydedukují tvar a délku vlasů. And this rather stupid expression. A ten přihlouplý výraz. Why? Proč? Z jakého důvodu? Because this is their mindset. Takhle vypadá jejich představa, to chtějí vidět. That's what they expect to find. Tohle to očekávají, že najdou. This is not what they found, this is what they expect to find. To není to, co skutečně našli, ale to, co by rádi chtěli najít. So don't get me wrong, I'm not saying they're dishonest. They really believe this is what they expect to find. Oni tomu skutečně věří, že toto jednoho dne najdou. This is what I believed. I believed it with all my heart. It has to look like that. Ano, náš předchůdce musel přeci takhle vypadat. But it's not necessarily right. Ale to nutně nemusí být pravda. And there's no evidence for it except for my wishful thinking. A není proto žádný důkaz k jiné moje přání. And in the magazine you have all of these things, all based on a tooth or a piece of bone. A můžete v časopisech vidět řadu těchto detailních popisů, které jsou založeny pouze na úlomku. I want you to understand today that this is not evolution. Chci, abyste dneska přijali to, že tohle není žádná evoluce. This is a fertile imagination. Tohle to je poměrně výživné a úrodné přemýšlení tímto směrem. So you have a choice here. Genesis 1 verse 27. Máme možnost si vybrat v Genesis 1. kapitole 27. verš. So God created man in his own image, and the image of God created in him, male and female created he them. Bible říká, Bůh stvořil člověka ke svému obrazu, k obrazu Božímu ji stvořil, jako muže a ženu stvořili. And you have two choices now. Máme tedy dvě možnosti. Here you have the modern human race, and I've taken different races, just not to be biased. Tady máme vlastně moderní lidi, různé rasy. And Eve could have looked something like this. Eve could have looked something like mohla this. vypadat naše pramátě Eva. Or Eve could have looked like that. Nebo mohla vypadat jako nahoře. And that's your choice today. A to je možnost vaší volby. But if Eve looked like that, ale jestli takhle vypadala, and I was Adam, a já jsem byl Adam, none of you would exist. nikdo z vás by tady neexistoval. I would still be running. So we see that a lot of the evidence out there vidíme tam tedy mnoho důkazů, is put into this position because that's what they want. Které jsou ovšem poskládané takovým způsobem, aby vyhovovaly představě. But it's not necessarily true. Ale nutně to nemusí být pravda. And maybe you have a noble origin. A možná, že máte mnohem ušlechtilejší a vznešenější původ. There's no evidence against it.
Proti tomu přece také není žádný důkaz. In fact, there's a lot of evidence for it. Naopak je mnoho vlastně důkazů k tomu. We have a tremendous creative capacity. Jste přeci velice kreativní, máte možnost vytvářet. We have a tremendous capacity for love, even though we can hate. I když můžeme nenávidět, máme úžasnou kapacitu milovat. And there are many, many noble aspects. A máme mnoho velice ušlechtilých aspektů. And we can nurture them or we can dwell on the primitive. Které můžeme živit a rozvíjet, nebo se můžeme stát primitivy. And if you can have this choice after this series, a ta možnost volby, kterou vám dávám touto sérii přednášet. Then I will be happy that there's been progress. A budu velice rád, když tady bude nějaký vývoj. Now you still have many questions. Určitě máte pořád mnoho otevřených otázek. Where do all these races come from? Kde se tady objevily rasy lidí? How come there's so much variety out there? Jak to, že je tady taková variabilita mezi lidmi? These are interesting questions. Jsou to zajímavé otázky. Why do animals kill and eat each other? Proč děláme to, že se zabíjíme? In the next 2 lectures we'll be answering those questions. A příští 2 přednášky vám odpovím přesně na tyhle otázky. So don't miss tomorrow night. Thank you for coming.